los dientes. No me encascará los dientes. ¿Ves si chavo y evito que me vea? No, Sharka. Sharka, a mí es que te dice no, ya la he. Tak se podívejte na můj kanál prostě. Já jmenuji se tam Pek, která malá. Ty bo, co se ten už rozpolil? Lidi, to je a to už se mi stalo předtím, jak jsem krajela tom Veroniku. Takže uděláme si Veronikovej nanu. Co na to budeme potřebovat? Veroniku. A nějakou Veroniku. Bacha. Veroniku. Na kraj. Veroniku. Nakrajíme si ji na malinkatý kostky. Já si a nůž jo, a dál vám řeknu pak. Já si teďko dělám jídlo, takže budu za chvíli až, jo. Já už to, abyste viděli, jak to bude vypadat, já už to tady mám. Jo, a já jí poradila, aby tam prostě dala... Potom do toho dáme vodu a... Můžete ale my na to nemáme ty stojánky. Ty voga, kámo. Babička, že jo, je tam taky nedala. Já vím, ale jestli tam... Dej to víc. Tamto máte hodně toto narvány. Tino, máte tam toho něco hodně narvaný. Já to tam teda narvaný hodně mám. To zberu, takže to nechcem. A teď mě řeknu. Posloucháte odpolední maximum muziky na Evropě 2, no aby bylo odpoledne kompletní, musí být taky odpolední show. Dobrý den. Dobré odpoledne. Odpolední show, to vás nemusí zajímat, takže teďka s vámi. Já ji poslouchám jako... Já taky někdy. Napište mi do komentářů, kdo si pouští rádio. Prostě jasně jsme tady na stojáku. Proč? Kde? A kdo si ho pouští málo, tak mi tam nic nepíšte. Pište jenom do komentářů ty, který prostě poslouchají Evropu. Nebo prostě si to rádio ještě k tomu pouští hrozně nahlas. A jako my jsme takový letarky. A ještě k tomu to... Nebo bastardi! Nebo ještě k tomuto, jestli se ho pouštíte často. Ano, teda, já doufám, že to je namířené. Ty to máš lehčí než já. Lepší, ne? Čtvrteční nakládačka už buší na dveře, tedy ve čtvrtek mezi 18 a 20 hodinou opět budeme... Lidi, já jsem zalekla, jak to z toho vypadlo. ...v nejprestižnější parádě Music Chart. Jak dopadnou čtyři novinky, které jsme zase dělali minulý týden? Jestli pak Lady Gaga neustále bude na pomyslném trůnu, to si nesmíte nechat ujít. Podíváme se na festivalovou sezónu 2017 a nebudou chybět novinky ze světa hudby. Tedy ve čtvrtek v 18 hodin slyšíme se u repráku. Pro Evropu 2, zase na nuky. Škoda, že to nemá balkon. Balkon jsme měli a pěkný, ale to víte, realitka nám ho ukousla. Nenechte realitku ukousnout z vaší nemovitosti. Prodávejte a nakupujte bez realitky a bez provize. Inzerujte od 194 korun. Šepona se mnou dělá kraminu, lidi.
Napište mi to do komentářů, že za mnou teďka v tomhle videu dělá kraviny. 88 co? Lidi, ona ze mnou fakt dělá kraviny, takže mi to napište. Co já bych pod svačím, já mám přestávku, že si můžu dělat co chci. Maminko, my si děláme marunkové. Čeká vás tu dětská pouč, trenažery, autosalon, veterány i mnoho dalšího. Proběhnou tu třeba i zákazky do karavanů a VIP osobností. A pozor, jede se za každého počasí. Distraction derby o víkendu 17. a 18. června. Startuje se už 9 hodin, tak dorazte. Už jsi zkoušel tu 12? Zatím ne, ale chlapi si včera pochvalovali 10. A věděl jsi, že Láďa nedá dopustit na 5? Jakou 5? Nastupte do Škodovky v Mladé Boleslavi. Těšit se můžete až na 60 zaměstnaneckých benefitů, jako například číslo 5. Výhodný leasing na nový vůz. Pozor, noví zaměstnanci v dělnických profesích získají navíc náborový příplatek 3000 korun. Přihlaste se prosím, než škoda pomyslete. Nebo volejte s dáma 800-111-141. A pak je to, že jo, to nakrájela. Takže já to taky nakrájela, ale pak už to tak. A teďka si jdeme udělat na to, takže já teďka jdeme pompat. Teďka si to jako naházíme do tý firmičky na rychlo. To tam bude iPhone 7, všichni jenom 3. Tvoje letní radovánky. Sportline, oficiální partner zábavy. Teď to říkali! Já chci iPhone 7! Pneumatiky Tomcat Sportline. Zdraví a jsem velmi spokojen. Michal Doležal. Celý život si přeju. Já to spojí obráceně lidi jako. Jako celý červen pro vás máme v iVontu takovou nabídku. iVont, napište. Šarkem. Vám totiž dáme 3000 korun na nákup čistí. Napište prosím. Potřebujeme, kdo má slazenou tu anebo napište. Anebo napište. Napište. Kdo má obyčejnou takovou zahrsa. Kdo má, tak tam dejte i šťávu. My máme jahodovou. Potřebovali by to merunkem. Já si jdu zahrát. Největší taneční škola v regionu. Kam to mám nejdřív na lejčí, čo to mám jedinečnou taneční show. Víc než 500 kurzistů vás ve vystoupeních street dance, jazz dance, sportovního aerobiku i cheerleadingu přenese na různá místa světa. S několikanásobnými mistry České republiky zažijete neopakovatelné emoce i výborné sportovní výkony. Přijďte se podívat, co se i vy můžete v A-stylu naučit. Kdy? 11. června od 17 hodin v Home Credit Aréně. Vstupenky v síti Ticket Pro. Více na www.astyl.cz. Nákupy v online shop.cz. Domácí spotřebiče Concept nyní za akční ceny v online shop.cz. www.onlineshop.cz. Evropa 2. Evropa 2. Evropa 2. Co ty? Megamix 154 jenů. Ať napíšu do komentářů, že tam je 154 jenů. Chceš do toho tam dát. No a ještě trošinku, aby to nechodilo. Ne. Ježiš, já jsem chtěl. Zase chodím vypadat pryč. Na to šroubuj to. Že na YouTube můžeme natáčet. Až nám to zmrzne, tak se vám ozvu, jo,
ale to bude až těch desík, která takže bude druhý díl těch pár. Teď minule nám to taky desík zlato. A pak jsme to měli bez. Rodiku, my děláme Marinko, my děláme. To dáme do mrazáku, pojď to dát do toho. My už to máme v mrazáku. Tady Týna se to tam pokoušá to dát. A my teďka si jdeme vypít tady ty naše ty a zatím čo. Nebo prostě vám to zmrzne a pak si to budete moc lízat, no. A pokud se máme dát, like, ahoj. Čau, s prdlou kámoškou.